Tohle video bude o hypermobilitě. Respektive ty videa budou dvě. Rozhodl jsem se, že to rozdělím na dvě části. Ta první bude víc osobní a příběhová, ta druhá bude víc odborná. Já jsem tohle video už jednou točil, ale pak jsem si řekl, že mi vlastně nevyhovuje ten setting, ve kterém to dělám, tak jsem se rozhodl, že ho změním. Udělám z toho takový víc neformální povídání u čaje, takový víc fyziosofický koutek, který si myslím, že je příhodný a mojí osobnosti a kreativitě víc prospívající. Takže v rámci nějaký autenticity zase a hledání toho svého vlastního hlasu, tak to dnešní video bude už trošku jiný než to předchozí. Bude možná trošku víc podcastový. A jak jsem řekl, tak bude o hypermobilitě, což je téma, který mi přijde pořád víc a víc zajímavý. A to jednak z toho profesního, tak z toho osobního kontextu, protože mi přijde, že se o něm pořád moc málo mluví na to, jak je to důležitý téma. Tak se na něj vrhneme a vítám tě u prvního videa. Tak jo, chtěl bych začít příběhem o, možná znáte tu verzi o hloupém Honzovi, který byl líný a válel se na peci a tak musel jít do světa, aby zabil draka a vzal si princeznu. Ale málo kdo z vás ví, že tenhle příběh vlastně začíná, až když Honza dospívá, leží na peci, ale málo kdo ví, co se dělo předtím. A že oficiální, sice jako verze, tak je hloupý Honza o hloupém Honzovi, ale málo kdo ví, že celý název je vlastně o hypermobilním Honzovi. A tenhle Honza tak se narodil do vesnice a vypadalo, že bude všechno dobré, měl rodiče, velkou rodinu, všechno fajn. Ale poprvé, když jeho vrstevníci, jeho kamarádi, a v tu dobu teda ještě ne, protože ještě neuměli mluvit, tak ale když je matky pozorovali, jak si hrají, tak si všimli, že ostatní už lezou po čtyřech a pobíhají za hračkami a Honza takový pomalejší a špatně se mu o ruce opírá, tak volí strategii spíše plazení po zádech a moc nepoužívá své horní končetiny. A jak Honza vyrůstal, tak si začal všímat, že je takový někdy kolem těch 4 let, kdy už začal trošku mít své vlastní vědomí a začal si vytvářet vzpomínky, tak už se mu zdálo, že je nějaký jako méně výkonný než jeho vrstevníci a že je docela často unavený a byl takový zasněný. Zkrátka pomalejší, ale sport ho bavil, takže si s kamarády hrával, v tu dobu se to ještě dělalo. A potom ho jeden z kamarádů dostal na fotbal, tak řekl, dobře, budu hrát fotbal. Ale i tam, i když ho to opravdu hodně bavilo, tak z toho byl často unavený. Kluci si ještě po fotbale byli plní energie, ještě si šli hrát navíc, tak on šel domů spát. A když byl starší, tak s fotbalem skončil a začal hrát tenis. A to bylo někdy před pubertou. A nejprve jen tak trochu, poté trochu více, protože to bavilo, nebyl v tom vůbec špatný. Ale objevila se jiná nečekaná komplikace. A to bylo, že Honza často z tréninku odcházel s bolestmi. A nejdřív někdy to byly jeho kolena, ale postupně z toho švihání tak ho začalo bolet rameno. A začalo ho bolet nejprve tak jako občas, že při smeči a potom už to bylo opravdu, že ho v rameni bolelo hodně a znemožňovalo mu to zvyšovat objem tréninků, díky kterému by třeba mohl jít o úroveň dál.
A zároveň v tu dobu tak přicházela puberta a v tu dobu teda ještě počítače nebyly, tak si jako něco tak četl a koukal z okna. Ale když měl delší dobu, vlastně si všiml, že když delší dobu jen tak jako sedí, tak ho nějak hrozně bolí kolena. Což neptal se teda, ale říkal si, to je nějaký divný a asi to ostatní nemají. K tomu tak jsem zapomněl říct, v době, kdy ještě jako kluci si hráli, takže lezli po stromech a běhali po stromech a hráli na babu na stromech, tak Honza z toho měl obrovský stres, protože byl velmi nevýkonný, co se týká visu. Měl pocit, že vůbec nemá sílu se udržet, že ho nějak ramena neposlouchají. Potom, když zase byl o trochu starší, tak jeho vrstevníci začali chodit do posilovny. Testosteron začal narůstat a tak ho kluci šli vybít a on zašel s nimi. A toho obrovsky chytlo, postupně i s tenisem přestal pro bolesti a posilovna naopak měla pocit, že mu jeho stav zlepšovala, že se v těle cítí lépe, měl větší sílu, větší stabilitu v kloubech a tak ho to opravdu chytlo, že začal chodit skoro každý den. Ale stejně si všímal právě třeba na té hrazdě podivných věcí, jako že ať dělá, co dělá, ať trénuje z chyby, jak chce, tak v nich pořád sílu moc nemá. A čeho si teda nevšímal, ale dělo se také, bylo, že z tenisu si udělal docela velké disbalance a protože jeho klouby ho pustili do velkých rozsahů, tak někdy v posilovně úplně nešel do rozsahů, do kterých by měl s váhou, se kterou by měl, obzvláště na té slabší straně. A tak se ty disbalance spíše prohluboval. Honza potom s posilovnou pokračoval dál, ale zaujaly ho i jiné další sporty oproti mládí, kdy měl pocit, že spíše je takovou rolí oběti a že se mu ty věci dějí, tak si řekl, že vezme věci do svých rukou a že se stane výkonnějším. Začal více běhat, zkoušel různé jiné sporty, třeba do vesnice přijel cirkus, tak si chtěl vyzkoušet cirkus nebo nějaký řecko-římský zápas. A jako sportovně na to byl dobře, ale začaly se ozývat věci, na které si nejspíše zadělával už sportem dříve. Začaly ho bolet záda, vracely se bolesti kolen a obzvlášť bolesti ramenou byly něco, co ho hodně trápilo. A tak Honza postupně nejprve zkoušel jít hlavou proti zdi, ale pak zjistil, že to nepůjde. A vrátila se zpátky trošku taková nejistota, jestli to vlastně zvládne. A postupně upadl do depresí, přestal ty sporty dělat a skončil na peci. No a to je vlastně ta část, kde často příběh začíná. Kdy teda Honza se ale na první cestu nevydal úplně na draka, vydal se prostě na zkušenou do světa, aby lidově vypadl z vesnice a zkusil najít něco nového. No a shodou okolností narazil na učence, který mu doporučil knihu, ve které konečně tak narazil na odpověď na své nejasné obtíže, kterými trpěl celý život. A začal se mu věci spojovat a on tak jako vnitřně sám sobě za to odpustil, začal se mu lépe žít, začal si věci propojovat a celkově ho to více sklidnilo. A tehdy díky učeným knihám pochopil, že jeho tělo není nějak rozbité, jenom má svou vlastní trošku jinou architekturu. A v tom smyslu, že kolagen, což je vlastně látka, bílkovina, která tvoří jeho vazivo a fascie všude po těle, tak je v buňkách tvořena trochu jinak. A to tak, že výsledně je příliš pružná. Není dostatečně kvalitní, dejme tomu. Není upečená dostatečně, jako vláčnější. No a tady ta vláčnější bílkovina toho kolagenu se potom promítne do vlastně všech jeho orgánových systémů
A konkrétně právě třeba do těch kloubů, které jsou poté volnější, pustí ho do větších rozsahů, ale může u nich dojít k nějaké mikrotraumatizaci, nějakým malým zraněním. Ty postupně vytvoří tu chronickou bolest. Zároveň i jiné příznaky, jako celková únava nebo trošku takový hyperexcitabilní mozek, nějaké obtíže se srdcem nebo s trávicím systémem, s imunitou nebo s autonomním nervovým systémem, tak byly v té knize zmiňované taky a Honza si začal vzpomínat, že některé tyto příznaky opravdu sedí i na věci, které zažíval on. Tak se s velkou radostí vrátil zpátky do vesnice, už nebyl v depresi, už měl světlo před sebou a už věděl, že cesta bude prakticky stejná jako předtím. Nepřestat sportovat, dostat se do kondice, začít běhat, začít cvičit, ale že to bude muset být v kontextu toho, jak jeho tělo je stvořené, upečené a že ho bude muset trochu více poslouchat, že ty jeho specifika bude muset respektovat. Ale ten princip zůstával stejný a tak Honza se vrátil k silovému tréninku, vrátil se k aerobní aktivitě, začal více běhat, ale dělal to tak, aby se nepřetížil, aby dělal to s respektem ke svým zraněním, bolestem a také únavě. Postupně se dostal do kondice, kdy opravdu cítil, že se v těle cítí dobře. Samozřejmě měl horší dny, ale rozhodně to nebylo tak špatné jako dříve a hlavně věděl, co se děje, takže i když mu nebylo úplně hej, tak s pochopením věděl, co se děje a neplašil. No a tady opravdu skutečně většinou začíná ten příběh o takzvaném hloupém Honzovi. No a po této krátké vložce, kdy šel Honza do světa poprvé, o které se málo mluví a často se to spojuje pouze v jednu, tak se Honza do světa vydal podruhé, protože když v něm byl poprvé, tak zaslechl, že je princezna uvězněná a že v království je drak, který je zatím nepřemožen. Tak si Honza řekl, nad svou vlastní diagnózou, nad svými problémy se mi už podařilo zvítězit, tak teď chci ještě pomoct druhým, chci pomoct světu a proto se vydal do světa podruhé, aby zabil draka, osvobodil princeznu a království a pak si vlastně i princeznu vzal za ženu. Takže tady už to většina z nás známe, ale málo kdo ví, co se dělo předtím. Proto ta dnešní pohádka o hypermobilním Honzovi. Takže doufám, že se vám líbila a u nějaké další pohádky tak se budu těšit příště. Já vám moc děkuju, že jste si poslechli pohádku o hypermobilním Honzovi. Jako první části téhle dvoudílné série o hypermobilitě a syndromu hypermobility lomeno Ehlers-Danlos syndromu. Tu víc odbornou část tady té minisérie tak představím v druhém díle, který bude více připravený a více orientovaný právě i třeba na nějakou moji fyzioterapeutickou diváckou skupinu, ale nejen. Ale předtím, než ukončím tohle video, to první, to dejme tomu více osobní, příběhové, tak chci dát update na svůj proces, který jsem avizoval v prvním YouTube videu, kdy jsem se rozhodl, že se za 3 měsíce naučím stojku a schodím 4 kila s tím, že si zavedu trošku lepší stravovací návyky. A já vlastně poslední update tak jsem dával před docela dlouhou dobou. Teď už je skoro půlka března, takže mám výzvu skoro před sebou, konec té výzvy skoro před sebou. A stav je takový, že já vlastně stojkový update dávám každý týden na Instagram. Teď minulý pátek, tak se mi podařilo už 15 sekund vydržet s tím, že největší problém mám s nástupem, který jsem si úplně nezadefinoval, jestli budu počítat do toho, že jako jsem se nenaučil, ale vlastně jsem si už svůj cíl splnil tím, že jsem řekl, že chci vydržet 10 sekund prostoru a zvládl jsem 15. Zkusím ještě teďka zamakat na tom, abych měl větší kontrolu při tom nástupu, ale musím říct, že tam vidím ten progres velký. Nicméně taky musím říct, že co jsem už pochopil během toho svého procesu, je, že fakt každý den je jiný a celkově je to jak na houpačce. Vlastně není to absolutně lineární, i když by si to člověk přál. A musí se tak nějak
opřít o tu svoji konzistenci a že každý den se vrátí a každý den se o to bude snažit. A možná některý den jako v porovnání se jako poměrově bude jakože snažit míň, bude míň energie, a nebude se člověku chtít, bude nějak nevysvětlitelně unavený a v tu chvíli to bude psychicky srážející, jako jak to, že vlastně jsem se zhoršil, nebo proč se neposouvám. Ale jestli mi tohle zatím něco ukazuje, takže opravdu ten progres nemá tu lineární tendenci a má spíš jako vlastně takovouhle sinusoidu, která se ale postupně zvedá, pokud člověk udrží tu víru a tu konzistenci v tom směru, že i když třeba na den, 2, 3 vypadne, tak se k tomu zase vrátí. Že nad tím procesem přemýšlí, snaží se ho plánovat chytře a že ty pochybnosti, pokud přijdou, tak je přijme, ale vlastně z nich neudělá tak velkou věc na to, aby to celý překopal, což musím říct, že jsem třeba měl i já ve zvyku. Takže v tomhle ohledu určitě vidím, že i když to není každý den zlepšení, tak celkově za ty 2 měsíce a kousek, tak opravdu tam to zlepšení je. To samé v podstatě platí i o tom hubnutí a o té váze, takže momentálně, když jsem se dneska ráno navážil, tak mám o 4,5 kg míň, takže už jsem si taky cíl splnil. Ale třeba příklad před 2 týdny, tak jsem měl víkend, kdy jsem byl víc venku a pak jsem z toho byl hodně unavený ten další týden. Takže jsem více jedl a podle mě skoro víc než kilo jsem měl na té váze navíc zpátky. A byl jsem fakt jako z toho demotivovaný a v tu chvíli bylo hrozně těžký jako z toho zase sestoupit dolů. Ale teď o 2 týdny později jsem zase jako mám menší váhu, než jsem měl ještě předtím, než jsem ji zase nabral nahoru. A to jsem se zase o tolik víc neomezoval. Prostě se mi jenom podařilo zase stabilizovat ten výkyv, který prostě přijde. Takže pokud tohle má mít nějakou myšlenku, která je nějaká univerzálnější, přidatelná, moudrá, tak je to ta, že pokud se pro něco rozhodnete, pro nějakou změnu, nějaký proces, něco, co chcete změnit a udělat jinak, tak si dejte ten cíl aspoň na třeba 2 až 3 měsíce. Pak si každý den opakujte to, co bylo tím základem toho cíle, co vlastně chcete dělat. Trackujte si ten progres, ale nesuďte ho, dokud to nebude za ty 2 až 3 měsíce, protože do té doby je to tak proměnlivý a obzvlášť pokud to budete soudit podle těch horších dnů, tak se na to vykašlete, protože budete mít pocit, že to nemá cenu. Ale tím, že je to prostě jak na houpačce. Ale když si to udržíte, tak si myslím, že se to z velké části určitě splní nebo se to minimálně zlepší. A možná to nebude ani za ty 2-3 měsíce, bude to za delší dobu, ale bude to. Takže práce s těma očekáváníma a s tím pocitem, že to musí být lineární, tak je věc, která je možná ošemetná a kterou jsem se zatím naučil, že tohle to přináší. A jako závěr, tak ještě než se rozloučím, vám chci ukázat v rámci posilovny, aby to bylo i trochu praktický, co jsem dělal jako doplňky k té stojce, protože jsem trénoval i výdrž v těch stojkách, to samozřejmě, ale potřeboval jsem i trochu ozdatnit horní polovinu těla a obzvlášť na levé straně, tak jsem zjistil, že mám hodně hypermobilní lopatku, měl jsem tam i nějaký fasciální stahy a problémy s tím vlastně s rozsahem pohybu. Takže jsem se nejdřív učil vůbec vnímat, kde ta lopatka je, musel jsem si to i sám trochu manuálně uvolnit, ale potom byla velká část nějak dobře systematicky zvýšit tu kondiční kapacitu, hlavně na té levé lopatce. A tenhle proces bych vám chtěl teďka na tom videu okomentovat a ukázat. Tak jo, jak vypadala moje silová příprava nebo silová doplňková příprava k té stojce. Já jsem vlastně musel začít úplně od začátku s tím, jak už jsem nastínil s hypermobilní lopatkou, hlavně na levé straně, tak jsem zjistil, že ta její schopnost aktivace je opravdu nízká a hlavně i moje schopnost vnímání toho, jestli je ta aktivace opravdu jako dobrá a ta lopatka je na svém místě, tak je omezená. Takže já jsem začal izometriema jako takovým nejjednodušším způsobem, jak si to své tělo ohlídat v prostoru, že ho držím dobře a že
že pracuje to, co má. A vlastně jsem si vybral, což se bude opakovat tady ve všech těch progresích, pohybové vzory jako horizontální přítah, horizontální tlak, vertikální přítah a vertikální tlak. Z těch izometrií teda, což už tady začínáme, vidíme, jak s nima pracuju, tak jsem začal v koncový a vlastně v krajních pozicích, v začáteční a koncový pozici, kdy jsem buď zaktivoval hlavně lopatku, anebo vlastně lopatku spolu s paží. Takže jsem měl vlastně horizontální přítah s nataženými a pokrčenými pažemi. Potom stejně tak pozici kliku, vlastně horizontální tlak v pozici natažených a podkrčených paží. A to samý ve visu jako vertikálním přítahu a potom takzvaném pike push-up, kde zase v natažených a pokrčených pažích. S tím, že jsem držel ty izometrie kolem 15 až 30 sekund a důležitý pro mě bylo hlavně vlastně cítit obě strany podobně. Teď už se dostáváme dál, kde vlastně jsem ty svoje aktivace úplně stejných vzorů zaizoloval na stroje a postupně se snažil zvýšit kondiční kapacitu a vlastně srovnat rozdíly. Takže jsem spoustu těch cviků jel unilaterálně, znamená jednostranně, ale princip zůstal podobný. Zase to byl horizontální tah, tlak, vertikální tah a tlak. No a poslední, s čímž teď se začínám pracovat nejvíc a je to pro mě nejtěžší, s tím, že mám to tělo fakt hypermobilní a těžký se i jako vzájemně propojit, tak jsou vlastně už s vlastní vahou tyhle ty cviky víc silově zaměřený. Takže právě třeba v tom v tom vertikálním tlaku, tak začínám s takovejhle jako incline pike push-ups, kde dobře cítím to levý rameno. U schybů, tak kvůli právě slabosti levé lopatky v iniciální fázi, tak začínám s poměrně silnou odporovou gumou. A pak máme takhle horizontální přítah na TRXu a klasický kliky, kde jsem se snažil vždycky mířit na nějakých 10 až 12 opakování, který jsem zvládnul dobře. Dny, kdy se cítím líp, tak jdu třeba rovnou na ty bodyweight silové věci, ale pořád se vracím i ke strojům nebo k izometrím podle toho, co je potřeba, abych maximalizoval i podle energie tu efektivitu toho cvičení a podpořil tak ty svoje stojkové snažení. Tak jo, tohle bylo první video z dvoudílné série o hypermobilitě, který bylo věnovaný příběhu o hypermobilním Honzovi a potom trochu i mýmu příběhu, jak se mi daří můj prozatímní proces. A druhý díl bude více odborný, víc připravený. Vidíme, na jak dlouho bude vůbec. Chtěl bych toho tam říct hodně, takže bude nabitý a můžete se těšit. Pokud se vám tohle video líbilo, tak mi to prosím dejte nějak vědět a budu se na vás těšit u toho druhého nebo u nějakého jiného. Ahoj.